Roman Odlužík po polovině Rally Morava je ve vedení. Romane, tak jaké byly tři první zkoušky? Tak byly těžké, protože byly opravdu extrémně rychlé a je hodně vytáhlé, je hodně štěrků, je to takové klouzavé, jak je to tady pokaždé v podstatě. Vy jste tady v Podhůří Jeseníku už třikrát vyhrál, a tehdejší ještě Rally Jeseníky. Je to hodně podobné, těžíte z toho? Tak části těch RZ některé jsou podobné nebo vedou tam a tím úsekem, akorát je to namotaný trošku jinak a samozřejmě, že ta znalost toho terénu trošku pomůže. Ty předchozí tři podniky poháru 2+ styl vlastně s Pólem, teď s Fabii R5, co vedlo k té změně? Tak to Pólo se i pronajímá, bohužel ho rozbili před 14 dní někde v Holandsku, takže ještě to není jako spravené a s Fabii se mi docela daří, je vidět, že mi to s tím jde líp, tak jedem s Fabkou. A s čím budete vstupovat do druhé sekce s Fabii a s jakými myšlenkami? No, udržet vítězství, takže je co to dá, no.